Rád bych začal faktem. Jednoduchým, ale šokujícím faktem. Ve Skotsku je hlášeno nejvíce výskytů UFO na světě. A někteří obyvatelé předkládají propracované teorie od spolupráce mimozemšťanů s armádou až po existenci vchodu do mimozemské galaxie uvnitř kostela, který proslul díky bestselleru Šifra mistra Leonarda. Věřím, že klíč k otevření těchto dveří leží v kapli. Existuje dokonce teorie o hrobu mimozemšťanů. Vypadá to jako hromadný hrob. Kde je však pravda? Napadli mimozemšťané Skotsko? Nejpodivnější příběhy UFO všech dob. Napadli mimozemšťané Skotsko? Skotsko je už odpradávna spojováno se záhadnými a nadpřirozenými jevy. Pamatujete na Lochneskou příšeru? Nejslavnější tvor, který údajně přežil z období dinosaurů. Stovky Skotů, žijících poblíž jezera, tvrdí, že Nessie viděli. Krajina ve Skotsku je pokrytá starodávnými kameny. K tomu přičtěme folklor plný kouzel, démonů a zaklínadel. Možná tedy není divu, že právě ve Skotsku je nejvíce hlášených pozorování UFO na světě. V jednom regionu tvrdí více než polovina lidí, že viděla UFO. Za posledních několik let zde bylo nahlášeno více případů pozorování UFO než ve zbytku světa dohromady a tento trend nadále trvá. Viděl jsem zářící vesmírnou loď ve tvaru krychle. Nemám naprosto žádný důvod k tomu, abych vám lhal o tom, co jsem viděl. Díky těmto hlášením se Skotsko stalo světovým centrem výskytu UFO. A co více, jde především o jednu specifickou oblast v zemi. Tu oblast ohraničuje Falkirk na severu, Glasgow na západě a Edinburgh na východě. Říká se jí Falkirský trojúhelník. Jde o oblast 300 čtverečních kilometrů kopců, polí, dlouhých temných nocí, vysoké míry nezaměstnanosti a samozřejmě častých výskytů UFO. Epicentrem falkirkského trojúhelníku je malá vesnička Bonnybridge. Zdejší lidé tvrdí, že měli z mimozemšťanů velký strach a tak se v roce 1992 obrátili o pomoc na tohoto muže, kterého zvolili do místní samosprávy. Je to radní Billy Buchanan a má velké starosti. Bydlíme v oblasti, kde je 124 tisíc obyvatel a 60 tisíc lidí něco vidělo. Myslím si, že to je jasný důkaz, že zde něco je. Něco se tu děje, ale zatím stále nevíme přesně, o co jde. A já se na to snažím přijít. Something's happening in Bonnybridge, and still, after all this period of time, we still haven't got an answer, and that's what I'm striving for. Ve falkirkském trojúhelníku nebylo vždy tolik případů pozorování UFO. Jednoho dne v říjnu 1992 se objevil v místních novinách první článek podobného typu. Od té doby hlásí lidé další a další případy. Viděli jsme bytosti z Marsu. Zřejmě jsem jich viděl několik. Na obloze se kroutil červ, vlnovité pruhy a pak byl prostě fuč. Na obloze se zjevil kruhovitý blesk. Bylo to UFO. O co však přesně šlo? Je možné, že byli všichni tito lidé něčím oklamáni? A nebo se na obloze nad falkirským trojúhelníkem opravdu děje něco podivného? Tyto otázky si položila skupina místních obyvatel ve snaze najít pravdu. Thank you.
Nejpodivnější příběhy UFO všech dob. Od začátku 90. let, kdy se informace poprvé objevila v hlavních zprávách, se mnoho lidí snaží odhalit tajemství. Jeden z nich proslul 16 hodinami videa, které jsou podle něj nahrávkami UFO. Jmenuje se Craig Malcolm. Na obloze jsou vidět různé věci. To, co vidíme, je vlastně jen světelná koule. Začne se ale divně pohybovat a měnit tvar. Toto má podivný tvar, jako by byla obklopena světly. Prostě se jen tak objeví. Vypadá to, jako kdyby někdo rozsvítil. Můžeme prostě sedět večer doma a sledovat, jak v noci létají po obloze. Craig organizuje setkání přátel s podobnými názory. Celé noci se snaží zachytit důkazy o existenci UFO. Jednu dobu jsme pozorovali oblohu každou noc, bylo to šílené. Přes den pracujete a potom 80 hodin v noci pozorujete oblohu. 2 hodiny spíte a zase jdete do práce. Podobně jako Craig si také radní Buchanan určil za svůj hlavní cíl, že se pokusí vysvětlit tyto podivné jevy. Přišel k překvapivému závěru, že úřady spolupracují s mimozemšťany. Vláda ví, co se děje v Bonnie Bridge a nikomu nic neřekne. Poháněn touhou získat odpovědi se Buchanan vydal do hlavního města. Svými protesty zviditelnil falkirkský trojúhelník. Lidé z celé země se dozvěděli o Bonnie Bridge. Děkuji, to stačí. Vláda však měla tajnou zbraň, se kterou se bránila Buchananovým protestům. Nick Pope strávil více než 10 let pročítáním zpráv o pozorování UFO a následně jejich vysvětlováním. Jakmile se pustil do Billyho Buchanana, vypukl spor. Snaží se mě umlčet, ale to se jim nepovede. Mlčet budu, až když umlknu na věky. Snaha Billyho Buchanana však přišla vniveč, když se jí postavil Nick Pope a jeho speciální oddělení pro výzkum zpráv o UFO. Nemám čas zabývat se teoriemi o spiknutí tvrdící, že něco velkého skrýváme. Na projektu UFO intenzivně pracuji a mám vnitřní informace. Můžu říct, že neexistuje žádná snaha něco před veřejností skrývat. Spor přiměl radního Buchanana k přesvědčení, že Nick Pope má skryté úmysly. Nick Pope podává falešné informace, nepracuje pro pravdu a nepracuje pro právo. Myslím si, že Nicka Popea nastražila vláda a že jeho úkolem je odsunout celou věc na vedlejší kolej. Spor mezi radním Buchananem a Nickem Popem brzy přitáhl pozornost dalších lidí, kteří se sami snažili zjistit, co stojí za jejich pozorováním UFO. Fenomén nabýval na síle takovou rychlostí, že lidé z Bonnie Bridge začali vyžadovat veřejné vyšetřování. Malcolm Robinson dlouho mluvil s lidmi a sbíral od nich informace a zjistil, že většina případů má zcela racionální vysvětlení. Jsou jimi meteority, planety a letadla. 95% všech zpráv o pozorování UFO má racionální, identifikovatelná vysvětlení. Jde tedy asi o 5%, která však zůstávají zahalena tajemstvím. Snažíme se zjistit, oč přesně jde.
Jedna z teorií, kterou Robinson analyzoval, říká, že UFO ve Skotsku mohou být vojenského původu. Připomenul, že Skotsko je protkáno americkými vojenskými základnami, že v horách probíhal výcvik pilotů Air Force a že v regionu se nacházejí britské jaderné ponorky. Robinson tedy přišel s vysvětlením, že to, co lidé viděli, mohly být tajné bombardéry. Jde totiž o neobvyklá letadla, která létají rychlostí zvuku a nejsou zachytitelná radarem. Je známo, že z mnoha pozorovaných UFO v Americe se vyklubaly tajné armádní stroje, takže si musíme uvědomit, že část těch 5% můžeme přičíst supertajným letadlům. Jak se však brzy ukáže, tajné bombardéry ve Skotsku nikdy nebyly. Robinson najednou tvrdí, že některá pozorování vůbec nepřipomínají letadla. Tyto zprávy mluví o mimořádné blízkosti UFO. Byla prý tak blízko, že byste po nich málem mohli hodit kamenem. Pro Robinsona existuje jen jedno vysvětlení. Tvrdí, že některé ze zpráv musí opravdu popisovat mimozemské vesmírné lodě. Je tam nějaká věc, která najednou zmizí, neletí nahoru ani dolů, nezakryje ji mrak nebo něco takového, ale kam zmizí? To je dobrá otázka. Pokusíme se to zjistit. Jiní lidé jsou přesvědčeni, že za tímto fenoménem stojí armáda. Jedním z nich je Walter Andrew Hennessy. Má neskutečnou teorii. Tvrdí, že skotská armáda je mnohem větší, než si kdo vůbec dovede představit. A že je zapojená do neobvyklé aliance s mimozemšťany. To se prý navíc děje v síti jeskyní a tunelů pod nohama lidí, kteří tam žijí. Myslím, že ve Spojeném království je nejvíce podzemních prostor na světě a že hlavně ve středním Skotsku je celý tajný systém jeskyní. Jeskyně? Hennessy přišel k tomuto pozoruhodnému závěru poté, co zjistil, že Skotsko má velké množství majáků, tajných míst a oplocených oblastí. Ostatní lidé v tom vidí obyčejné základny NATO, pro něj jsou to však vnější znaky toho, že v podzemí probíhají utajené aktivity. Táhne se to kilometry a kilometry až do Dunfermline. Přes vysílače, majáky a antény vojenského velitelství jsem viděl krychlovitou vesmírnou loď s množstvím modrých světel. Na tomto kopci, poblíž Bonny Bridge, prý objevil vstup do jednoho z tunelů. Toto je pravděpodobně únikový východ z jednoho z největších vojenských velitelství v západní Evropě. Je to únikový východ podzemní základny. A kdyby vás náhodou zajímalo, co armádní mimozemšťané chystají, i na to máme odpověď. Hennessy tvrdí, že mimozemšťané žijí v říši rozprostírající se po celé galaxii, takže Země je pro ně zkrátka jen další trh. Mají obrovské impérium a používají systém portálů. Myslím, že některé z nich jsou ve West Lothian, velmi blízko Bonny Bridge. Podle Hennessyho nelétají mimozemšťané běžným způsobem. Místo toho používají brány mezi jejich a naší galaxií. Jsou rozmístěny na důležitých místech po celé naší planetě, tak jako tam, kde zrovna on žije. Někteří lidé tvrdí, že cestují časem, že mají portály mezi několika dimenzemi. Z
Zřejmě to nezní moc věrohodně. Kdyby to ale čirou náhodou byla pravda, dalo by se tím vysvětlit, proč je na určitých místech pozorováno tolik jevů UFO. Takže pokud existuje ve Skotsku brána mimozemšťanů, kde je? Pojďme si s touto myšlenkou trochu pohrát. Nejdříve se podíváme na mapu Falkirkského trojúhelníku. Zaměřili jsme se na veškerá pozorování UFO za posledních 12 let. Nejdříve to vypadalo na náhody, protože šlo o oblast v rozmezí přes 300 čtverečních kilometrů. K některým případům došlo blízko vojenských základen, ale 40 kilometrů od Bonny Bridge je ještě jedno místo, kde bylo mnohokrát pozorováno UFO. Jde o malé město Roslyn, ležící v jižním cípu trojúhelníku. Právě odtud přišly nejdetailnější popisy, stejně jako jedna z nejzřetelnějších fotografií, která má zachycovat UFO, ta, kterou použil jako důkaz Andrew Hennessy. Tato vesmírná loď byla vyfotografována tu samou noc poblíž Roslynu. Na první pohled není Roslyn ničím mimořádný. Je zde však jedno pozoruhodné místo, kterým je kaple. Ta je jedním z nejtajemnějších míst na celém světě. Jim Monroe je místní historik. Roslyn byl vždy svatým místem. Patří mezi nejposvátnější místa v Británii, ne-li na celém světě. Jeho historie se táhne až do roku 700 před naším letopočtem. Existují jasné důkazy, že tu byli druidové. S tímto místem také souvisí ty nejpodivnější teorie o spiknutí. Následující věc je fakt. Kapli postavili v roce 1446. Postavili William Sinclair, o kterém se tvrdilo, že patřil k podivné skupině křesťanů, nazývaných templářští rytíři. Ti byli velmi bohatí a mocní, dokud je papež nevyobcoval z církve. Od té doby se tvrdí, že templáři nalezli tajemství věčného života. Podivná myšlenka. Zdaleka nevšak tak podivná, jako to, co proslavilo Roslyn v poslední době. Ve svém bestselleru Šifra mistra Leonarda tvrdí Dan Brown, že v Roslynské kapli zakopali templářští rytíři svatý grál. To proto, že odhalili nejtemnější tajemství Vatikánu, totiž že křesťanství se nezakládá na pravdě. Lynn Picknettová je sama autorkou děl o Roslynu. Lidé zoufale chtějí něčemu věřit. Šifra mistra Leonarda je napínavý příběh, který lidi opravdu zaujal. Tvrdí se v něm, že po 2000 let bylo skrýváno něco naprosto základního, pravé křesťanství. A teď najednou zjistíme, že všechno je lež. Dan Brown není první, kdo spojil Roslyn s velmi podivnými myšlenkami. Už to trvá velmi dlouho. Po stovky let jsou lidé přesvědčeni, že kaple v sobě ukrývá tajné zprávy od rytířů, kteří ji postavili. Všechno na Roslynu je označeno, očíslováno a uloženo na svém místě. Vše je tu podle plánu. Knihy můžete zakázat nebo spálit, ale tato kniha je vytesaná v kameni. Ta tu zůstane. Zdá se, že nikdo netuší, co nám kniha říká. Existují spousty teorií, je jich téměř tolik, kolik je návštěvníků kaple. Zdá se, že kaple by mohla opravdu skrývat nějakou zprávu. Co však říká, to nevíme. Toto vše je už samo o sobě dost podivné. Ale teď se k záhadám Roslynu přidala i série bizarních pozorování UFO. Skotský specialista na UFO, Ron Halliday, většinu z nich zdokumentoval. Roslynská kaple je už odpradávna považována za jakési tajemné místo. V této oblasti lidé několikrát během let spatřili UFO. Trojúhelníkové kotoučové objekty, jak na obloze, tak na zemi. A k tomu lidé samozřejmě tvrdí, že spatřili mimozemské bytosti. O
Od té doby jsou někteří lidé přesvědčeni, že za určitými nevysvětlitelnými jevy v kapli mohou stát mimozemšťané. Jako například rytina americké kukuřice, pocházející z doby před objevením Ameriky, nebo spirály na sloupech připomínající perfektní vyobrazení dvojité spirály DNA. Je možné, že znalosti o budoucnosti předali Williamu Sinclairovi vyspělí mimozemšťané? Bláznivá myšlenka? Ano. Možná, ale ne tak úplně. Někteří místní lidé jsou přesvědčeni, že v kapli je uchováno něco mnohem mocnějšího než svatý grál. Brána do jiné dimenze, kterou používají mimozemšťané. A jak na takovou myšlenku přišli? Téměř od prvního pozorování UFO a mimozemšťanů lidé tvrdí, že je většinou viděli v okolí budov s bohatou a tajemnou historií. Například u egyptských pyramid nebo u Stonehenge v Anglii. A k tomu nyní u rozlínské kaple ve Skotsku. Podle některých lidí jsou všechna tato místa bránami do jiných souběžných dimenzí. To by vysvětlovalo, proč bývá UFO většinou spatřeno na historických místech. Je možné, že lidé v minulosti rozpoznali, které místo je tajemně propojené s jinými dimenzemi nebo jiným světem. A právě proto je rozlínská kaple postavena na jednom konkrétním místě. Podle mě je Roslinské jezero dalším místem ve West Lothian poblíž Bonny Bridge, které je používáno pro přesun mezi dimenzemi a světy. To by mohlo vysvětlovat, proč lidé vidí UFO, které v jeden okamžik stojí na místě a najednou zmizí. Zdá se to sice nepravděpodobné, ale když jsme požádali specialisty, aby nalezli bránu v Roslinu, řekli nám, že přesně to dělají. Najednou jsem se začal zvedat od země, přísahám, že je to pravda. Když použijete ruce, cítíte, kde byly dveře, kde začínaly a kde končily. Kdo ví, možná je tam brána do jiné dimenze. Nejpodivnější příběhy UFO všech dob. Je tedy v Roslinu brána pro mimozemšťany? A pokud ano, mohl by být klíčem k jejímu otevření tajemný kód kaple? Podle některých podivínů, se kterými se teď setkáme, získali Skotové kód před 500 lety od velmi vyspělých mimozemských bytostí. Pojďme tu teorii prozkoumat. Je jasné, že bránu do jiné galaxie nalezneme nejspíš v samotné rozlínské kapli. Stejně tak je jasné, že zkoumat ji budou ti nejznámější místní hledači nadpřirozených jevů. Jsou tu trochu podivíni, ale na koho jiného bychom se měli obrátit? Poslali jsme je na 3 hodiny do rozlínské kaple, aby zjistili, zda se tam děje něco podivného. Prozkoumali každičký kout a podle očekávání opravdu něco podivného objevili. Jeden z průvodců mě požádal, abych si stoupnul na určitý dlažební kámen v kryptě. Pod nohama jsem jasně cítil vibrace, jako kdybyste stáli na nějakém gumovém povrchu, do kterého ze spodu někdo tlačí. Byl to neuvěřitelný pocit a ten muž se mě zeptal, co cítím. A když jsem mu odpověděl, řekl, že ho to nepřekvapuje, protože na tom místě cítí všichni lidé přesně to samé. Jako bych chodil po lodi, nahoru a dolů. Příjemný pocit jako na vodě, těžko to lze popsat. Nehýbalo se to do stran, jen nahoru a dolů. Just going straight in front of you, up and down.
A z ničeho nic jsem se začal zvedat od země. Přísahám, že to je pravda. Nohy se mi začaly odlepovat od země, jako kdyby mě něco tlačilo nahoru. Paty se mi zvedaly, potom jsem zavrávoral a udělal krok dopředu. Brian Allen a jeho přátelé všichni doslova klopítali po portále. Když použijete ruce, opravdu ucítíte, kde byly dveře, kde začínaly a kde končily. Bylo to jako dlouhý tunel, měl opravdové dveře, které se lehce posunuly, pokud jste se jich dotkli. Ten pohyb byl opravdu cítit. A to není všechno. Nejenže bránu cítili, ale přišli i s myšlenkou, jak ji otevřít. Odpověď se podle nich ukrývá v samotné kapli. Věřím, že je tam vchod, opravdový vchod uvnitř rozlinské kaple a věřím, že klíč k otevření té brány leží také v kapli. Je vidět a je přímo před našima očima. Jediný problém je rozluštit kód. Na severozápadním konci kaple vyčnívá několik vzorovaných kostek. Jejich účel zůstává pro návštěvníky už po staletí obestřen tajemstvím. Nyní se však Brian Allen domnívá, že přišel záhadě na kloub. Tvrdí, že pomocí kostek se otevírá brána. Věřím, že tyto kostky v sobě ukrývají klíč. Jejich plochy mají rozdílné vzory. Některé se opakují, některé jsou zcela jedinečné, ale dají se číst velmi podobně jako notový zápis. Lze je přečíst pomocí takzvaných chladného obrazců. Chladného obrazců. Jde o slavný experiment, který provedl německý vědec Ernst Chladny. Šlo o jednu z prvních zaznamenaných metod zkoumání zvukových vln. Požádali jsme profesora akustiky z Edinburské univerzity, aby nám pomohl teorii otestovat. Máme zde čtvercový plech, který je uchycen ve středu, ale jeho strany mohou volně vibrovat. Rozhýbat je můžeme mnoha způsoby, ale klasicky je to pomocí něčeho podobného houslovému smyčci, kterým zahrajeme na hranu. Obrazce se objeví, pokud na plech nasypete sůl nebo písek. Když na plech zahrajete, sůl se přesype tam, kde dochází k vibracím a právě tam vytvoří vzor. Je tedy možné, že mají spiritisté pravdu? A že vzory na kamenech v rozlínské kapli mohou být obrazce těchto zvukových vln? Můžeme to vyzkoušet. Prostě vytvoříme smyčcem tón, na klavíru zjistíte, co je zač, a zapíšete si ho. A pak můžete pokračovat s dalším obrazcem, který, jak jsme viděli, bude znamenat jiný tón, a ten si také zapíšete. Brian Allen se domnívá, že znaky na stěnách kostek zaznamenávají jednotlivé tóny jdoucí po sobě. Věří, že když zahrajeme správnou melodii, kostky se roztřesou a hvězdná brána mezi dimenzemi se otevře. Teorie, že jde o hudební zápis, není ničím novým. Nechci tady tvrdit, že jsem přišel na to, že jde o hudební zápis. To je známá věc už po mnoho let. Problém ale je tento zápis správně přečíst. Pokud mají spiritisté pravdu, pak se po zahrání tónů, které jsou podle nich na kostkách, otevře brána. Požádali jsme tedy profesora Campbella, aby se pokusil zápis přečíst pomocí Chladnyho metody. Tři hodiny zkoušel veškeré možné kombinace tónů.
Nic z toho však nefungovalo. Nedokázal napodobit žádný stón. Zdá se, že kameny v rozlinské kapli nemají s chladného obrazci nic společného. Spiritisté však nebyli zklamáni. Kdybychom totiž opravdu bránu otevřeli, mohly by se podle nich stát hrozné věci. Podél zdi je několik brán nebo dveří. Cítím, že když se otevře jedna z nich, otevřou se i ty ostatní a s nimi vše, co je za nimi. Mám velký strach z otevření brány, protože kdo ví, co všechno tak můžeme vpustit dovnitř. To však neznamená, že portál nebo kód neexistuje. Možná, že technologii k rozluštění kódu mají jen mimozemšťané. Nebo snad používají jiný hudební zápis. Nebo existuje jiný důvod, proč nejsme schopni bránu otevřít. Možná prostě hledáme na nesprávném místě. Takže kde jinde by mohla brána být? UFO bylo vždy pozorováno mimo kapli. Rozhodli jsme se tedy prozkoumat ty nejvěrohodnější zprávy a zjistit, kde by brána mohla být. Pozorování UFO byla hlášena z celé oblasti, ovšem z jednoho místa obzvlášť, jen kousek od parkoviště u kaple. Právě zde udělal Andrew Hennessy jednu z nejzřetelnějších fotografií z celého falkirkského trojúhelníku. A shodou okolností to bylo právě zde, kde uviděli něco podivného i svědci Malcolma Robinsona. Další člověk, který se mi svěřil, tvrdil, že byl navštívit rozlinskou kapli a večer se z oblohy snesly dva světelné paprsky, které ozářily místo přímo před ním. Byl jakoby očarován, netušil, co to může být. Nebyla to žádná vesmírná loď, nevěděl, odkud mohly ty paprsky přijít. Prostě se snesly z oblohy. Kde nepomohli spiritisté, mohla by snad pomoci archeologie? Vypravíme se za vykopávkami z míst, kde bývá pozorováno UFO. Najali jsme dva uznávané archeology, Malcolma Veala a Rolanda Tulse. Neřekli jsme jim však, co hledáme. Pomohou nám jejich znalosti a vybavení odhalit mimozemskou bránu do jiných světů? A možná, když budeme mít štěstí, tak místo toho vykopeme svatý grál. Kde však začít, když hledáte bránu do jiné dimenze? I pro osoby s nejbujnější fantazií je taková brána poněkud abstraktním pojmem. Jak asi vypadá? Z jakého bude materiálu? Tules nejdříve vykope několik testovacích děr. Veal pracuje s pomocí detektoru na kovy. Nic. Stále nic. Zavedou tedy do země radar. Jde o technologii, která zachytí rušivé podněty. Jestliže tu někdo za posledních 1000 let kopal, toto zařízení to zachytí a zaznamená místo. Po 8 hodinách hledání jsme na nic nenarazili. To je ale překvapení. Celou oblast jsme prohledali. Bez úspěchu. Zde je patrný nějaký rušivý moment. Ale zrovna když už jsme to chtěli zabalit, Veal na něco narazil. Tady je to nejpatrnější. Mohl by to být hrob. Už jsem kdysi narazil na hromadný hrob a data byla velice podobná. Těla? Templářští rytíři? Oběti moru? Nebo snad něco z jiného světa?
Nebylo žádným překvapením, že opravdu existuje legenda o čemsi mimozemském, co v blízkosti Roslynu havarovalo. Náš malý Roslyn. Právě ten. Opravdu věřím tomu, že v Roslynu je UFO. Tvrdí se, že Sinclairovi předali informace mimozemšťané poté, co havarovala jejich vesmírná loď. Podle legendy je zde svatý grál, má zde být archa úmluvy, také ztracená evangelia Ježíše. A k tomu brána do nebe a UFO, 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 UFO. Roslyn není prvním místem, kde údajně havarovalo UFO. Pozůstatky těchto objektů jsou vlastně základem celé takzvané ufologie. Po celá léta se objevují hlášení o nehodách UFO od Brazílie až po Sibiř. A zdá se, že mnoho center výskytu mimozemšťanů má spojitost s místy, kde havarovaly neidentifikovatelné létající objekty. Ve Spojeném království však většina z nich nebyla nahlášena. Alespoň to tvrdí zmocněnec vlády pro otázky UFO Nick Pope. Slyšel jsem pár nejasných zvěstí o havarovaných UFO ve Spojeném království. Jednou z věcí, kterou jsem se o tomto tématu naučil, je automaticky nic nezamítat. Je tedy možné, že by havarované UFO mohlo být vysvětlením současných pozorování ve Falkirkském trojúhelníku? Je Roslyn ve skutečnosti pohřebištěm, které mimozemšťané dodnes navštěvují? V tuto dobu jsme už kopali nejen naslepo, ale i ve tmě. Použili jsme i ochranná zařízení z obavy před radioaktivním odpadem nebo mimozemskými bakteriemi. Dlouho do noci jsme hledali nebeské brány, UFO, těla mimozemšťanů. Nalezli jsme něco? No jistě. Nakonec jsme dospěli k racionálnímu vysvětlení. Vykopávky v poli poblíž Roslínské kaple byly jen ztrátou času. A to i přes původní náznaky, že by mohlo jít o něco mimozemského. Ve skutečnosti naše stroje odhalily rozdíly v hustotě půdy, které zapříčinila orba z 20. století. Na Roslínské kapli jsme nenalezli vůbec nic nadpřirozeného. Žádné hroby mimozemšťanů, žádné brány do mimozemských dimenzí, nic. Bylo to velké zklamání. Začali jsme pochybovat nad zbytkem celého příběhu o ufonech. Je na něm o něco více pravdy, než ukázaly naše hloupé vykopávky? Spiritisté nevěděli, kde brána je. Chladného obrazce nefungovaly. A co všichni ti lidé, kteří přísahali, že viděli mimozemšťany a UFO? Pamatujete na Craiga Malcolma, toho, který nemohl ani spát kvůli bezpočtu jevů UFO, které viděl? Nechali jsme jeho záznamy prověřit policií. Takže na poli 172 se znamení posunuje na čísle 320, vidíme další záblesk, tady to je, takže jde zcela jednoznačně o normální letadlo. Bonny Bridge, město v centru zjevení UFO, se nachází pod příletovým koridorem ne jednoho, ale rovnou dvou velkých letišť. Letadla na pravidelných linkách ráno a večer se tady dostávají přímo do záběru fotoaparátů, protože klesají k přistání a přistávací světla velmi silně svítí. 70% těchto objektů na obloze téměř určitě tvoří letadla s rozsvícenými přistávacími světly, která míří na letiště v Glasgow. Aircraft making approaches with the headlights on going into Glasgow Airport. Zdá se, že ve většině případů se Greg Malcolm prostě spletl. Co však zbylých 25%? Jestliže nejde o letadla, o co tedy jde?
To, co jsme zjistili, zpochybnilo celou teorii o mimozemšťanech. Je možné, že je to celé nesmysl? Nejpodivnější příběhy UFO všech dob. Záznamy Craiga Malcolma patří k těm nejpřesvědčivějším důkazům, že Skotsko je centrem výskytu mimozemšťanů. Policejní tým soudních znalců má však pochybnosti. Pustím to znovu na celou obrazovku. Může to být něco zavěšeného na laně, možná korek plovoucí na hladině, může to být cokoliv. Nedá se to identifikovat. Problém je, že nemáme datum ani čas. Kolem toho není nic, podle čeho by se dala určit velikost. Nezdá se, že by to bylo schopno létat. Nemůžeme vlastně ani potvrdit, jestli je to na obloze. Jestli je to v moři, nebo na něčím okně, nebo zda je to dokonce úlomek kamene. Co přesně Craig Malcolm natáčel? Vnitřek svého foťáku s krytkou? A samozřejmě je zde i možnost, že ten záznam je podvod. V tomto konkrétním případě je v lidských možnostech přesvědčit veřejnost o tom, že jste vyfotografovali něco z vesmíru. Nejsem si jistý. Nemám problém říci nahlas svůj názor na určité věci a nemám důvod tady sedět a dělat ze sebe blbce. Chci prostě jen zjistit, co jsou zač a odkud přicházejí. O tom jde. A až se to stane, budu alespoň moci lidem říct, já jsem vám to říkal. Zřejmě můžeme opustit myšlenku, že Craig Malcolm nafilmoval vesmírnou loď mimozemšťanů. On ale není jediným, kdo to tvrdí. Toto nejsou přelety na edinburské letiště. To, čeho jsem si všiml, jsou velice divná světla. Ty objekty nemají světla na křídlech ani na ocase, nemají ani přerušovaná blesková světla. To je velmi divný létající objekt. Andrew Hennessy také přišel se všemi těmi šokujícími myšlenkami o vojenské spolupráci s mimozemšťany. Mohlo by v nich být něco pravdy? Zeptali jsme se na místním katastrálním úřadě, co je vlastně ukryto v oploceném kopci zarostlém trávou, který je podle Hennessyho vchodem do obrovské sítě mimozemských tunelů. Dostali jsme odpověď, že jde o podzemní zásobárnu vody, což bude těžko důvod ke spiknutí. Pokud do něj ovšem není zapleten i katastrální úřad. A co místní radní z Bonnybridge, který byl zvolen do úřadu hlasy téměř 5000 lidí? Ten chce samozřejmě jen to nejlepší pro své voliče. A z toho důvodu se chce pravděpodobně spojit s dalším centrem mimozemšťanů, Roswellem v Novém Mexiku a otevřít v Bonnybridge zábavní mimozemský park. A proč ne? V Bonnybridge přišlo během let o práci 12 000 lidí kvůli úpadku těžkého průmyslu. A když mohou využít fenomén UFO k tomu, abych do Bonnybridge vrátil pracovní příležitosti, proč bych to neudělal? Přesto mě kvůli tomu kritizují. Co však příběh samotného falkirkského trojúhelníku? Když jsme prostudovali archivy, zjistili jsme, že před 12 lety ve Skotsku téměř žádná UFO pozorována nebyla. A zrovna před 12 lety se v místních novinách objevil první článek. Od té doby se v podstatě o ničem jiném nemluví. Článek se zmiňoval o mnoha případech, kdy místní lidé spatřili UFO. Téměř okamžitě se spustila lavina dalších podobných svědectví. Je tedy možné, že celý falkirkský trojúhelník je jen senzace, kterou vytvořila média? Lidé mají velký strach hlásit, že viděli UFO. Neví, na koho se obrátit, aby se nezesměšnili. Takže jakmile se ta myšlenka objevila na veřejnosti, lidé se nebáli také promluvit.
Zdá se, že povídačky ve spojení s médií jsou tak mocnou kombinací, že jakmile se začne něco vyprávět, už se to nedá zastavit. Ale přes všechen náš skepticismus bude stále existovat určitá pochybnost, protože Brian Allen a jemu podobní už své teorie prosazují více než 10 let a svůj názor jen tak nezmění. Lidé, kteří si říkají skeptici, jsou prostě popírači a popírači ze sebe dělají skeptiky. Popírači pravdu neuznají a někdy by stála živá přímo před vámi. Prostě by ji nepřiznali. Kdo ví? Možná, že některá centra opravdu existují. Falkirkský trojúhelník k nim ale zřejmě patřit nebude. Jedna věc je však jistá. Roslyn zůstává záhadným místem obestřeným tajemstvími. Jedinou záhadou, která zde asi nemá co dělat, je propojení místa s bytostmi z jiného světa.